Мой příspěvek bych v podstatě do určité míry, aniž bych chtěl zobecňovat, tak můj příspěvek zahrnuje některé, řekněme, připomínky, poznámky mých kolegů, takže přesto bych se pokusil určité zobecnění z hlediska právě politických aspektů. Já bych začal ze široka a začal bych jaksi pohledem do minulosti. Aristoteles by si o politice řekl, že to je činnost, která směřuje k nejobecnějšímu cíli, který by měla být blaženost člověka a stát nebo obce jejich dobro. Vedle toho všem Aristoteles hovoří o dílčích cílech a dílčích dobrech. A Aristoteles si zároveň uvědomoval, že ne každá politika musí nevyhnutelně směřovat k obecnému dobru, to je s naším dnešním pojetím být etickou a ekonomickou. To je vyjádřeno jeho koncepci správných a nesprávných forem státu. Správné formy státu realizují obecný zájem, nesprávné realizují dílčí zájem. A otázkou je, jaký typ energetické politiky je naplněním obecného zájmu, reprezentovaného slovy Aristotela dobrým životem. K tomu, abychom se přiblížili k odpovědi na tuto otázku, je potřeba si vyjasnit podle mého názoru dva problémy. První otázka, kdo formuluje obecný zájem, nebo kdo může být nejbliž tomu, co lze chápat pod obecným zájmem. Pak je otázka, druhá otázka je, co je to dobrý život. Jinými slovy, jak by měla vypadat energetická politika, by byla ekonomická a etická. Co se týká první otázky, které subjekty se snaží formulovat obecný zájem v oblasti energetické politiky? Podle mého názoru jsou to intelektuální elity, pak je to otázka veřejnosti, může to být otázka státu a může to být otázka trhu, respektive neviditelné trhu. V čem je přednost a v čem jsou rizika každého z těchto mluvčích toho, co je obecný zájem? Co se týká intelektuálních elit, tak jejich nespornou předností je to, že mají schopnost teoretického vědeckého uchopení problémů. Nicméně i v případě intelektuálních elit existují určitá rizika, která mohou vést ke zkreslení problémů. Především vědě, že existuje pluralita, existuje vždy řada škol, slovy Thomase Kuhna, existuje odlišná paradigmata, a proto jednotlivé věci mohou přicházet i k odlišným výsledkům. Druhé riziko je, že intelektuální elity mohou být vázány svými zájmy a svými hodnotami na určité subjekty. Jinými slovy, otázka zájmu je otázka financí. Pokud mi někdo platí, tak je otázka, jestli můj pohled na svět bude objektivní, nebo poplatí tomu, kdo mě platí. A navíc i intelektuální elity jsou ideologicky, to je zhodnotově nějak zakotveny, to znamená, můžou inklinovat k určitým ideologickým směrům, to je s určitým politikám a ve své činnosti vlastně tyto politiky prezentovat. No a třetí riziko, které bych viděl, je, že v současné době se hovoří o tom, že svět je poměrně komplikovaný a začíná se hovořit o tom, že společnost je něco, jako je nelineární systém, a prognozovat, plánovat v rámci nelineárního systému je komplikované, protože tam je vysoká míra neurčitosti. A pokud něco plánujeme, tak tam je široké pole možných variant a to je otázka takzvané atraktivnosti, k tomu ještě se chvíli vrátí. To znamená, že i intelektuál, přestože mají určitou komparativní výhodu, jsou tam určitá rizika. Druhá skupina, o které jste se zmínili, je otázka veřejného mínění. Veřejné mínění nesporně v demokracii ovlivňuje politiku a může vliv i na energetickou politiku. Co je to ovšem veřejné mínění? Veřejné mínění je otázka názoru společensky, názoru veřejnosti na společenské nebo skupinové důležité problémy. Na veřejné mínění kombinuje emocionální reakce na jednotlivé problémy, může to být Černobyl, může to být Fukushima, s předsudky a poznatky získanými z dostupných zdrojů. Tyto zdroje ovšem bývají nezřídka ovlivňovány ve svém obsahu mediálními specialisty a veřejnými či neveřejnými autoritami. Jinými slovy, veřejné mínění se nevždy musí objektivně jaksi orientovat v existující realitě. No a veřejné mínění, jak jsem se zmínil, je sice v demokracii klíčovým faktorem pro výběr politické elity, nicméně není zárukou správného rozhodnutí, respektive nemusí být naplněním obecného dobra. Veřejné mínění často může reagovat prostě bezprostředně na existující situaci. Třetí instituce nebo třetí skupina, která nějakým způsobem reaguje, nebo třetí faktor je stát. No a stát je, otázka, co je to stát, stát je v závislosti na ideologickém konceptu pojímán jako nástroj ekonomicky dominujících vrstev, to je otázka marxismu de facto, nebo je pojímán jako centrum neutrální komunikace, což je liberální názor.
centrum komunikace, které zprostředkuje nalezení veřejného zájmu. Ta první varianta vede k tomu, že stát se může propojit na ekonomicky vybrané subjekty, to znamená banky, vojenskou průmyslový komplex, jadernou lobby a podobně, a pak prosazuje tuto politiku. Ta druhá varianta předpokládá, že stát jako centrum komunikace se snaží najít ve veřejném zájmu to, co je obecné. No a to, co je obecné, je zase otázka veřejného mínění nebo projektu, který předkládá vědecká elita s riziky, o kterých jsem se zmínil před chvíli. Na specifickou úlohu v rozhodování státu má kromě toho státní byrokracie, která může mít v rozhodování uplatnit své zájmy, může mít tedy specifické zájmy. Navíc pokud zvážíme riziko korupce, tak míra jaksi optimality rozhodování může být relativně nízká. Čtvrtý faktor nebo čtvrtá síla, která může formovat obecný zájem, je nevidíte trhu, jak o tom hovoří klasičtí liberálové. Nevidíte ruka trhu by měla být tedy podle jejich názoru spolehlivým receptem na zajištění obecného zájmu. To ovšem podle mého názoru platí pouze v dlouhodobém horizontu, kdy čas vytřídí efektivní a efektivní investice. Z krátkodobého hlediska je to velký otazník. A vzhledem k tomu, že investice do energetiky mají strategický charakter, jsou dlouhodobé a poměrně nákladné, spoléhání na neviditelnou ruku trhu může být značně riskantní. A navíc neviditelná ruka trhu rozhodně bude podporovat alternativní zdroje energie nebo alternativní přístupy. Jinými slovy, neviditelná ruka v trhu těžko za současné době podle mého názoru může být optimálním instrumentem pro energetickou politiku. No a druhá otázka, jakou energetickou politiku potřebujeme? V zásadě energetická politika by měla zajišťovat aktuální potřeby společnosti v existujícím rozsahu, dále efektivnější využívání existujících zdrojů, snížení jejich ceny či minimální zvýšení cen při změněných zhoršujících se podmínkách, plus měla by zajistit budoucí potřeby společnosti. Každá z těchto položek podle mého názoru může být interpretována odlišně, a to v závislosti na zájmech a hodnotách konkrétního subjektu. Přestože lze nepochybně existující společnost popsat, respektive kvantifikovat daný stav, význam jednotlivých faktů je málo kdy jednoznačný, jinými slovy, jak vystupují zájmy a hodnoty poznávacího subjektu. Co se týká prvního, to znamená zajišťování aktuálních potřeb. Zajištění aktuálních potřeb je spojeno s dostatečným přísunem energetických surovin, využíváním alternativních zdrojů, otázka diverzifikace, menší ekologické zátěže. Na zásadní problémy podle mého názoru jsou zde rizika spojená se zajištěním dodávek, respektive otázka orientace jednotlivého dodavatele. Má to být Rusko, má to být Saúdská Arábie, má to být Norsko. Dále jsou zde rizika spojená s užíváním jednotlivých zdrojů. Máme se orientovat na jádro, máme se orientovat na obnovitelné zdroje, otázka poměru. No a míru rizik jednotlivé subjekty oceňují zase podle svého zájmu nebo hodnot. Jinými slovy, ta rizika vyhodnocují odlišně. No a problém efektivnějšího využívání zdrojů je spojen se zaměřením ekonomiky, jak už tady bylo řečeno, otázka těžkého průmyslu, otázka služeb, pokaždé je to otázka energetické náročnosti. Může to být otázka i technologického vybavení výroby, otázka přechodu k automatizaci může výrazně snížit energetickou náročnost výroby. Dále to může být otázka kvality spotřebičů určených pro domácnost, taky otázka poměru ceny užitý hodnoty. Na opět jednotlivé subjekty při modernizaci, to znamená, co dělat, co nedělat, a v tempech sledují vlastní zájmy, a z nich pouze část koresponduje nevyhnutelně s obecným zájmem, otázka, co to je. Na otázka ceny energie spojená s konkurencí mezi dodavateli a vztahy dodavatelů a odběratelů. No a dohody vstupují opět investice, a investice mohou jít jak do obnovitelných zdrojů, tak do tradičních zdrojů. Přičemž investice nejsem ekonom, ale vstupují, investice jsou tedy předpokladem budoucí stability. No a otázka je, jak oceníme budoucnost, jinými slovy, jak vidíme budoucnost, do čeho máme investovat a do čeho nemáme investovat. Zase je to otázka obecného zájmu, je to otázka toho, jak jednotlivé subjekty, které obecný zájem, to budoucnost vidí. No a nejkontroverznější se domnívám je právě otázka budoucích potřeb a tomu odpovídající nastavení energetické politiky. No a existuje odlišné představy o budoucnosti, teď se vracím do politologii, v pojetí konzervativců, liberálů nebo komunistů, mám na mysli tedy marxistů,
Konzervativci zpravidla upřednostňují tradiční svět bez zásadních změn. Cílem je proto zajistit zdroje i při poklesu jejich množství i za cenu použití síly. Je to otázka válek o kontrolu zdroje ropy například. Liberálové kalkulují s postupně se měnícím a humanizujícím světem. Kladou důraz na kompromisy a alternativní řešení. To je otázka dodávka a alternativních zdrojů energie. A komunistická doktrína, nemám na mysli komunismus minulé společnosti, předpokládala zásadní technologie jako předpoklad nové společnosti, to je otázka práce Richty z 60. let. No a otázkou není tedy v kontextu ideologických konceptů, jaká bude budoucnost, ale jakou budoucnost chceme a jaká může být vzhledem k dnešnímu stavu. No, od poloviny 20. století se při zkoumání společnosti uplatňuje s různou mírou úspěchu systémový přístup, což byla zásluha především Američanů Eastna, teď systémový přístup má svůj základ v antice, opět u Aristotela. No a postupně vlastně systémový přístup díky aplikaci do politiky se objevuje tedy politický systém. No a v první fázi vlastně odborníci na politiku izolovali politiku od ekonomiky, ale když se začala zkoumat problematika rozvojových zemí, a otázka nedemokratických zemí, to je socialistických zemí nebo reálně socialistických zemí, tak se začala zkoumat právě ekonomická stránka věci. No a v současné době teorie systému především ve Spojených státech se rozpracovala v rámci teorie chaosu, která sice původně vzniká na bázi zkoumání proudění vzduchu a proudění vody, nicméně se ukazuje, že vlastně stejný charakter, jaký má pohyb masy vzduchu nebo masy vody, má i společnost, jinými slovy začíná se hovořit o nelineárních systémech. No a pro nelineární systémy platí specifické zákony, a to, že schování části na zepojit chování celku, to je to, co na co tady upozorňoval kolega Špidla, že nemůžeme izolovat jednotlivé subsystémy, že to musíme vidět v komplexu. Druhou charakteristikou nebo druhým zákonem řekněme, když hovořím o tom, že schování části nelze odlišit chování celku, tak čistě analytický přístup, který je typický pro empirickou analytickou školu, která izoluje jednotlivý subsystém, je neefektivní. Druhý princip nebo zákon, že není jasné, co je příčina následek, to znamená, že ty souvislosti dochází k řetězení. Jinými slovy, když změníme jeden parametr, tak se automaticky mění další parametry, přičemž tam je zpětná vazba pozitivní, negativní, zase kolega Špidla na to upozornil v příspěvku. No a třetím specifickým zákonem je, že vstupy a výstupy nejsou proporcionální, to znamená, když v nelineárním systému něco řešíte, tak nikdy nevíte jednoznačně, co z toho vyleze. Že přes to řetězení, přes ty zpětné vazby, tam ten výstup může být disproporční a ten efekt může být zcela opačný. No a výsledkem tedy jaksi rozhodování, respektive efektu, respektive působení nelineárního systému je právě to, co jsem zmiňoval, atraktor. Jinými slovy, ten výsledek se pohybuje v nějakým pásmu a nemusí to být přesně to, co jsme od toho očekávali. Pokud jsme nezohlednili a dnes převládající principy nezohlednili vlastně ty vzájemné vazby. No a teorie chaosu dnes začíná pracovat právě s komplexními modely. Nevím, jestli jste registrovali na internetu, jak vystažení kniha v angličtině, jmenuje se to teorie chaosu a sociální vědy, kde se hovoří o tom, že se začíná pracovat, nebo že by se mělo začít ve společenských vědách pracovat s komplexními, s nelineárními systémy. A začíná se oprašovat i teorie dlouhých vln, to znamená otázka kontraktivových cyklů, kde vlastně se propojí jednotlivé systémy společnosti. A jedním z důležitých faktorů pro tvorbu se propojí tedy jednotlivé subsystémy politiky, to znamená subsystémy společnosti, to znamená otázka ekonomiky a otázka i technologií. No a jedním z důležitých faktorů pro tvorbu energetické politiky je právě ekonomický vývoj. No a budoucí energetické potřeby jsou nepochybně závislé na růstu, respektive kvalitě růstu ekonomiky. No a v současné době žijeme stále ještě ve fázi postkrizové nebo předkrizové, jsou na to různé názory. I řada ekonomů, významných ekonomů konstatuje, že krize na dlouho, že může trvat až 10 let. No a v průběhu vlastně krizové nebo ekonomiky fungující v krizových podmínkách, tak lze předpokládat, že nedojde k nárůstu vlastně potřeb energií. Jinými slovy, v této fázi může být dostačující vlastně obnovovat
To, co tady máme, pochopitelně, když ho řeknu obnovovat, tak je to otázka, v jaké kvalitě, a zase je to politický problém, jestli pokračovat dnes existujících trendech nebo sázet na obnovitelné zdroje. Přičemž ve hře může být, ve hře je ještě jeden faktor, když hovoříme o ekonomické krizi. Když začala krize, určitě si to všichni vybavujeme, tak se hovoří o tom, že to je finanční krize. Pan Kalousek třikrát tvrdil, že se nás nedotkne, protože naše finance jsou zdraví. Pak se ukázalo, že to je otázka ekonomické krize, s tím, že se začal hovořit o tom, že to bude, že krize nebude mít dlouhého trvání. Určitě opět si pamatujete známý výrok Václava Klause, když prohlásil, že to je jak chřipka, která přijde a odejde. No a dneska se kalkuluje s tím, že to může trvat až 10 let. A když pracujete s teorií kontraktivních cyklů, který dlouhých vln, tak víte jednu věc, že to není ani první, ani druhá krize, ale čtvrtá krize. To znamená, je to 1825 první, 1873 druhá, 1929 třetí, když myslíte, to je čtvrtá krize. A z krizi se systém vždycky dostával přes nové technologie. No a teď je otázka, zase se vracím k tomu, co tady bylo řečeno. Jsme na prahu nové technologické vlny. Jaký efekty budou mít nové technologie na ekonomiku a na společnost? Když se hovořilo o nové technologické vlně, tak se dřív kalkulovalo s takovými jevy, jako jsou nanotechnologie a biotechnologie. Dnes se ukazuje, že možná tím revolucujícím prvkem budou 3D tiskárny, které pokud naběhnou, tak zásadně budou měnit strukturu ekonomiky. Jinými slovy, zásadní nedostatek pracovních míst, prudký snížení nároku na energie a ten systém nemůže fungovat ve starém paradigmatu. A podle mě to je to, co podceňujeme, my se stále pohybujeme ve starém světě. A vracím se k tomu, co říkal kolega Špidla, ten svět, do kterého jdeme, bude světem přelomovým. Určitě jste všichni četli práce Žila Verna kdysi a v tom 19. století to vypadalo jako fantazie, dneska v tom žijeme. A my jsme podle mě na prahu této změny. A měl bychom začít přemýšlet o tom, co ta změna vyvolá a jak nastavovat systém. Děkuji za pozornost.